Dobrý den, mé jméno je David Macháček a rád bych vás pozval na šanzonový recital za doprovodu klavíristky Kateřiny Marie Kraftové. To bude krásný představení, je 13. pátek. Jo, prosím vás, my nehrajeme jenom v pátek. Život je plný. My hrajeme kdykoliv a kdekoliv. A koš je plný zátek. Co bych vám tak o sobě řekl? Jsem třeba... Herec, pěvec, plavec, borec, neoplomně dravý lovec, rozmařilé fantazie, co si vysní, to pak žije, bláženě si existuje. Pojď se mnou dokola, pojď už holka, my jim tu ukážem, jak se tančí polka. Pojď se mnou dokola, pojď už holka, my jim tu ukážem, jak se tančí polka. Ne, nebudu pořád jenom zpívat. Já nejdřív nemohu pochopit. Já mám totiž rád i poezii. Rád pro vás. Skočím třeba do ohně. Řekl jsem jen, ty vypadáš. Pravila, že jsem blbej a já s ním v duchu souhlasil tak zoufale, že to na mě poznala. Oba jsme včera nebyli na hrádku. Všichni tam byli, jen my dva ne. A tato skutečnost mi připadala jako manželství. A aby to nebylo jenom o mně, tak vám i Kačka zahraje své skladby. Co by to byl za recital, kdyby nezazněly šanzony od Hany Hegerové? Známe? Čím dál tím víc, mi láska sílu dává, nikdy nepřestává, dál chci pro ní žít. Čím dál tím víc, mě stravuje a pálí, oheň neustálí, nechci bez něj být. Čím dál tím víc, mi láska sílu dává, nikdy nepřestává, dál chci pro ní žít. Méně známe? Sešli ten oblak, pro mne zasvítání, a dej mi poznat ten ráj. A dokonce i ten, který nikdy nenaspívala. A spolu jízdím řád, budeme číst se zdál, a teď, když mám tě rád, i kdyby náš vlak stál, opuštěn na trati, jak hrouda v souvrati. Tak přijďte, my se na vás s Kačkou budeme moc těšit. Tak už se nestratím.